Danové, Rola a Vala zvítězili v první kole 4 na mistrovství České republiky v Ostravě, kdy porazili českou dvojici Dušek Michl 2x6-2. Dane, začnu vás teď zleva. Jak se ten zápas vyvíjel, jak jste ho viděl? Tak 6-2, 6-2 jsme vyhráli. Zní to lehce, ale podle mě to úplně lehké nebylo. Ale dobrý. Vyhráli jsme, no, tak super. Dane, jak jste zápas viděl vy? Hralo se vám dobře? Jo, v pořádku. On sice říkal, že nepřebíhal, ale těžko říct, no. Výměny byly rychlé, hrálo se rychle, takže tam ani moc prostoru přebíhat nebylo. A hodně no-addů, takže zase to nebylo úplně jednoznačně ten zápas. Byl jeden no-add teda v tom zápase. Bylo hodně no-addů, to je jedno. On si to nepamatuje. Výsledek 6-2-6-2 hovoří celkem jednoznačně. Tak bylo to opravdu ve vaší režii? No, asi jo. Asi jo. Si myslím, že jo. Oni hráli nám to šlo, takže jsme vyhrávali všechny gamy skoro. A nevím, no. Asi jo. Takže forma stále utužující. To uvidíme dál. To se nedá říct takhle. Jako jeden zápas vyhraný v pořádku, ale musíme vyhrát zbytek. Teď jste vlastně na mistrovství jako druhý nasazený pár, ale na druhou stranu obhajujete tady triumf z loňského roku. Tak ambice jsou opět ty nejvyšší. Já říkám, že neobhajujeme, my se to snažíme vyhrát. To není obhajoba, to je snažit se vyhrát turnaj. Dane, jak to máte vy? No vím, když vyhrajeme zítra, tak to bude v pohodě. To jsou jako moc velké úvahy a daleko ještě. Takže jdete zápas po zápase? Asi jo. Musíme. Vlastně oba dva máte za sebou i zápasy v singlu. Tak Dane, zase začnu vás zleva. Vy jste ve třech setech prohrál s Tomou Bolardem. Tak no. Jak byste se k tomu zápasu trochu vrátil? Bylo to dlouhé, jsme hráli skoro 3 hodiny. A nevím, podle mě jsme nehráli ani jeden moc dobře. Bo chvilkama jo, chvilkama ne, ale asi si zasloužil vyhrát víc než já. Dane, vy jste prohrál s Matějem Kratlíkem, tam to bylo ve 2 setech. Tak něco byste řekl k zápasu? Musím k tomu něco říkat. Pokud nechcete, tak... Ne, nehráli jsme úplně dobře, oba ani jeden z nás, jako a Matějovi to přálo. Díky moc za rozhovor a ve druhém kole hodně štěstí. Díky moc. Díky.